jsem teď jak přemýšlel nad vztahama, nebo tak ne, že bych chtěl, jo, ale přítelkyně chtěla, abych se nad tím přemýšlel. A mně vlastně došla jedna věc, jo, že dneska vlastně víc, než aby se cenilo, že někdo s někým ve vztahu, že ten vztah buduje, tak se víc jako cení, že když je někdo jako sám prostě, je to jako, jako větší frajeřina. Nemyslím, jako tak občas je člověk sám jako normálně, že, ale že lidi jsou dneska tak jako programově sami, takový ty věční singláci, jo, že jsou prostě sami, že už ani s někým být nechtějí, že říkají takový to jako, já jsem tak extra, že mě nikdo není hoden. A to se dá taky v obráceně, že jo, to je takový extra kreten, že... Tak ty jo nechce, jo. Ale já mám třeba kámošku, která je opravdu strašně dlouho sama, ta věčná singlačka prostě, jo. A když ji potkáte, ona vám jako vypráví ty výhody toho single života, tak vám to jako vypráví, že vlastně na ní vidíte, že ona vlastně tím jako i přesvědčuje sama sebe, jo. Jak to je jako skvělý, jo, ji potkáte, ona přijela zrovna od nějakou z výletu, že jo. Ty nemají co dělat, tak furt jezdí na výlety, že jo. Teď má furt dobrou náladu, furt se směje, což je jasný, když s někým žijete, tak tu energii dáváte do toho, aby se s tím druhým hádali, jo. A když jste sami, tak máte furt dobrou náladu. A teď ona k vám přiběhne ty rozsvícený očíčka, kdy vám to jako vysvětluje. To je bezvadný být sama, jo. Normálně já mám čas sama na sebe. Můžu si dělat, co chci. Nikdo mi do něčeho nekecá. Nikdo mě v něčem neomezuje. A to jenom vidíte, jaký za očima bliká jedna jediná věta. Já chci chlapa, já chci chlapa, já chci chlapa. Protože co to znamená, že má čas sama na sebe? To znamená, že nemá co dělat. A začne chodit na jógu. Pak sedí na józe, že jo, takhle ty nohy do toho lotosového květu srovnaný. Aby se dostala do nirvány, že jo. Srovnala se a protáhla čakry, jo. Teďka ten prstíček čuká, já chci chlapa, nech toho. My si rovnáme čakry, snaží se. Hele, jak říká babička jednoho mýho kamaráda, jóga vám prcání nenahradí. No můžete chodit na tu jógu 8 hodin denně, jo. Ale ta hlavní čakra furt zůstane nesrovnaná a neprotažená. Nebo třeba víte, co je takové jako taková pramatka a hlavní vzor těch věčných singlaček? Ta hlavní hrdinka ze seriálu Sex ve městě, Carrie. Je to myslím Carrie. Taková ta přestárlá 80letá frnda, co lítá zlitá po New Yorku a hledá chlapa. Mimochodem, ta Carrie, ona ještě to je jako divný v tom, že ta ženská, kolik je, si 50 nebo 80, to není poznat, jo, ale že ona v tomhletom věku věří na to, že existuje pan Božský. Teď to je na psychiatra. Normální člověk zjistí, že pan Božský neexistuje ve 20 letech po prvním vztahu. Nebo víte, co bylo vymyšlené pro ty věční singles lidi, aby jako ukazovali prostě, jak mají bezvadný život, oni soupeří s těma zadanýma, že jako ukazují, jak ten jejich život je lepší, jo. Tak prostě na to byl vyvinutý Instagram, jo. Aby tam prostě, že tam furt sázejí ty fotky toho svého bezvadného single života, jo. Víte, jak poznáte, že je holka dlouho sama? Že má prostě na Instagram dává takový ty jako tajemný fotky, jo. Jsou ty tajemný fotky, že tam je takhle vyfocená jedna noha, jo. No to musí být naaranžovaná fotka, aby z té fotky jako bylo poznat, že ta holka je sama, aby jako ji někdo chtěl. A zase ne, že je úplně sama, jo, aby, jako, aby nevypadala úplně zoufale, že jo. Tak prostě tam má jako tu jednu nohu v takových hrozně sexy punčocháčích, který dala sama sobě k Vánocům. A to, co je pod ním, už nikdo neviděl asi 8 let. A teď tam má takový ty hashtagy sexy, jo, time for me. Většinou ještě tak nad tím jako vyfocená ruka s kávou, kelímek s kávou, jako Starbucks, coffee time. Většinou je to latéčko. No, že, pozor, těm holkám ještě nikdo nevysvětlil, že laté není kafe. Laté je akorát půl litr horkýho mlíka. A když denně vypijete 3 latéčka, nejenom, že v těle nebudete mít vůbec žádný kofein, ale akorát se strašně poserete. Že tam jsou ty sexy punčocháče, time for me, coffee time, jo, sexy, jo. No, jasně, že máš time for me, jo. A víš proč? Protože zadaný člověk na tyhle ty píčoviny nemá čas. Já kdybych si chtěl nafotit time for me, tak už by tam přiběhla ta druhá polovina mýho života.
co to tady děláš? Co si to fotí? Ty fotí se mnou. Nevímte si ho tak, když jste dlouho sami, tak ztratíte schopnost se rozhodovat. Jo. Já si to pamatuju, když jsem byl sám, tak jsem ten pátek večer, tak sedíte doma a co budu dělat. A teď je před váma tisíce možností. Jo. Můžu jít na diskotéku, do klubu, do hospody, do druhé hospody, do kina, za kámošem a jít do druhého města. A teď jak jste sám, nejste si schopni z toho vybrat z těch možností, furt jako přemýšlíte, co si vyberu. Jo. Když to žijete s někým, tak já vím hned, co budu dělat v pátek večer. To, co chce ona. Takže chci říct, že jako pokud v životě potřebujete získat na věci opravdu svůj vlastní jedinečný názor, buďte ve vztahu. A to už je pro dnešek všechno.